Můžeme začít. Eva Pazerková a Ukulala. Tak. Dobré odpoledne, já vám všem moc děkuji, že jste přišli na tento krásný festival. Nám je, hlavně mě, velkou ctí, že jste tady i přes mírnou nepřízeň počasí, ale alespoň to bude osvěžující zážitek. Tak, děti! A má to podstatně hlubší tóny a jmenuje se to Basa. Je to kontrabas? Se k nám točí čelem, jak ticho před výstřelem. Letadlo někam míří, svítí nám netopíři aut. Lesy se vlní v bocích, pana jde po nebesích, v rádiu ptá se starý pán. Kam vedly kroky Helgy Brown, kam vedly kroky Helgy Brown. Přehrávač zastavil svět na podzim 4. Modré skvrny na bledě modrých, růžové masáže, zelené stíny, nejlepší nápady za každým rohem. Vůně tohoto večera, toto je večer pro mě, tento večer pro sebe. Chrononumero, milion, disco numero, disco numero, nulla, archaicum, algonquium, paleozoicum. Kdo by nechtěl umřít v Berouně? Jakože Budějovice jsou ideální město k žití a Beroun k umírání. Naliju ti zelený, v porcelánu děný čaj s trochou jasmínu. Naliju ti zelený, v porcelánu děný čaj s trochou jasmínu. Pak položím tě, vzpomenu si, pod platanem ve stínu. Položím tě, vzpomenu si, pod platanem ve stínu. Až padat budou soblohy, kapky medu na nohy, zasypu tě luční